Nacházíme se v Osavě Kunčičkách, probíhají zde závody v požárním útoku, zúčastňují se družstva Muglinov, Heřmanice, Kunčičky. Ze Slovenska tady máme Kapišovou, je to z východu od Dukelského plusmyku, máme s nimi přátelství navázané 3 roky. 3krát jsme tam zvítězili, oni tady byli druzi, uvidíme, jak to dopadne letos. Soutěž je stížená tím, že strojníci běží přes překážku. A útok se provádí tak, že bečka hadice se podvíkají pod lavici, která se nesmí zvednout. O to je stížené a běží se přes plot. Spousta družstev tady na tom vyhořela. Uvidíme, jak se jim bude dařit letos. Přeji všem prostě dobrou podívanou divákům. No a hasičům, ať mají úspěch.
Naša spolupráca sa začala zhruba pred 3 rokmi, no presne pred 3 rokmi. Poprvýkrát my sme pozvali Tunčičky k nám na Slovensko, do Kapišovej na súťaž, kde obsadili prvé miesto a hneď na to my sme boli pozvaní pánom starostom a veliteľom hasičského vášho zboru k vám na súťaž a táto spolupráca už trvá 3 roky. Myslím, že je to spolupráca, ktorá prináša pre obe strany jak nové poznatky a my sa zoznamujeme s ich technikou, oni s našou.